lidi. Jsem zase v práci. Jsem teda malinko nachcípanej. Tak snad ode mě se chytíte. Ale jinak, co dneska mám v plánu? Dneska je neděle. Takže mám dneska volno. A mám dneska přes čas. Jo, dneska je 20.11. neděle. A jedu mimořádnou jízdu do Prahy. Jinak řídím Iveco, opět žlutá verze, bez faceliftu. Zase mi tady svítí jak vánoční stromeček. Svítí mi tam málo vole, svítí mi tam prasklá žárovka, omezovač rychlosti a vypnul jsem si asistenci jízdních pruhů. Tyve, já mluvím hrozně, tyve. No, jsem teda malinko nachcípanej, trošku mi to štve. Doufám, že si dám co nejrychlejší dokupy. Nějak rameno celkem pohoda, už to moc nebolí. Normálně makám na 100%. Tyve, to mi štve ten krk, tyve. Si zajdu asi kam do lékárny, tyve. Já si malinko teda přitopím. Už se neřekl. No. Jinak jsem rád, že jsem vám líbilo speciální video. 10 000 odběratelů. Díky za komentáře, díky za palce a podobně. Moc mě to těší. Pak jsem prostě přemýšlel, co bych udělal. No. Napadlo mě v vozovkách jenom tuto. No. Já si myslím, že to povedlo, ne? To nebylo špatný. No, takže jedu do Prahy. Už jsem v práci hodinu a půl. Teďka jsem na dálnici D5, 39. kilometr. A mi se nechce vůbec mluvit tě, s tím krkem. To zrovna zítra, tě. Jak na tom budu. Jinak mám tam málo vole, mám tam málo močoviny, mám tam málo nafty, no, tyhle, to je, tomu říkám auto na pohotovosti to. Je to 44 km, myslím, že to dneska bude nějakých 280 zase, jakož to musím objíždět přes ty tunely. Jeden se jmenuje Lochkovský, nebo nějak tak, Lochkovský tunel. A ten druhý nevím, jak se jmenuje. To si nepamatuju. No, já přesně pojedu, jak jsem to vzpomenu o tom. Jak nic novýho, no. Furt makám, o 106. Pořád mě to baví. Že nejsem tam nachcípaný. Nevím, co bych vám dneska řekl. Běžný den. Tak co, pípneš nebo nepípneš? Super. No, dneska je docela pěkný počasí, no. Většinou tak nachcípaný, tak stejně nic nedělá, no. Válím se doma, odpočívám. Dneska mi zavolal dispečer, jestli bych nechtěl jít do Prahy, jak jsem říkal, že jo. Pohoda. Žádný problém, že jo. Přes čas, jak se hodí, to je jasný. Dálnice, to je nuda, no. Tyjo, oni už to mě to viděli. Jsem si to ani nevšim. Krásná dálnice, ale. Akorát jsem nějak nepochopil, nebo jestli to někdo neví. Oni teďka začali... ten hlas je hrozný. Oni začali dělat nový ty svodidla uprostřed, nechápu proč. Jo, vykáceli všichni ty keře. A... dali pryč starý svodidla, tam vlastně byly dvoje, že jo, myslím, ne? Nebo jedny? Teď nevím. Dali tam tuty. Přitom byl, že ty keře byly docela dobrý, ne? V noci. Jak to bylo, že jo, vysoký, tak to neosilňovali protijedoucí auta. Oni to vykáceli, nevím proč. Tak jestli to někdo neví, tak mi napíše.
Ale pěkná dálnice, pěkná. Jsem tady pravda dlouho nejel, no. Jsem tady byl prostě tak před měsícem. Jsem si taky na internetu našel, kolik stojí v Česku postavit kilometr dálnice. Tak mě celkem fascinovala ta částka, jako. Bylo to 330 milionů, řekněte proč? Cena na tom tak drahý, jo. Jenom pro srovnání, v Německu za to chtějí 230, jo. Takže mi přijde taky ta dost, no, ale 100 milionů to ani málo, ne? No, to je jedno. To se já tady nebudu vrtat, že jo, rozebírat. Prava, směr Brno. No, jelikož já to nemůžu vzít nejkratší cestou přes Barandák, jelikož je tam zákaz 12 tun. Co to bylo? Tak to musím vzít přes ty dva tunely právě. Takže se tady dáme nějaké doprava, dopravíčka. To je strašný zvuk. A nechápu, že to prostě nejde nějak vypnout. Nebo aspoň stlumit, jo. Proč to nejde? Takže pokud se mě dívá někdo z Iveka, tak ať příště to nějak udělá, jo, díky moc. No, a jsme tady. A ten tunel se jmenuje jak? No, ten tunel se jmenuje Lochkov. Jo. A ten druhý se jmenuje jak? Jak půjdeme 80, přesně. Ten by si měl taky vzadu rozsvítit, ne? Co? Tak jeď. Tady 80, jdu 80. Tak pojď brzdíš. Ježíš, jeďte. Důchodec, to vidím až sem. Tyhle přece se nebudu předjíždět, ne? Ty vole. Cholupnice, jo. Tyhle, tak to vůbec teda. Tak to vůbec. No, ale tady má někdo poruchu. Už ne. Ale blikal varovkama. Tady nějaká zima, člověče. Topíme si. To nejde, jedu já. No a je to, ne? Žádný je problém. Jsem vždycky minoval otázky v autoškole. Co má řidič udělat při poruše vozidla v tunelu? Jako to byly strašné otázky. Tyhle. Byly strašně podobné a to jsem nestášel. Ani teď to nevím. Jako. Dělá píp? Super. Dneska se nebudu smát, protože dneska to nejde. Pak, když se zasměl, začnu kašlat. No, vidíte, že dneska se smát nebudu. Tak, jsme tady. Tady budeme obločovat. Takže já se potřebuji do levýho. Tak. A tady potřebuji. Potřebuji jet. Jenom vidět.
Tak. Je potřeba jet rovně. Směr Praha. To je jasný, že jo. Přece nepojedu na Brno. Co bych tam dělal? No, nikoho neprzdím, to je dobře. Nikoho nepřekážím, to je dobře. Tak. Mě zajímá, kam to tady povede potom rovně. To bude na tu hradeckou dálnici, nebo ne? Co? Uprava. Jinak je to šestikvalt. Jsem to ještě ani říkal asi. Což mi strašně štve. Prostě rád si přepínám velkou a malou řadu, jo. Takže osmikvalt mám radši. To je sluníčko. No, prdím na to. Jede něco? Jede. Stíhám to? Stíhám. Tak, je provoz. Zdá se, že dobrý. Na pohodu. Tak. No, já budu na poště tak za 15 minut, typu. Už nebudou žádný komplikace. Tak za 6 a jdem to šolíchat. 80 samozřejmě, to je jasný, že jo. A jsem tady, Praha. A jdem teda uhnul tady těm všem, aby se taky zařadili. Tak jeď, ty vole. Ježí Kriste, jeď, ať mě budu předjíždět, ne? No, aťka přidáš, ne? Tak vypíná omezovač a jedem. Chceš závodit, jak budu závodit. Tak. Motorovka a brzdíme. Hold. Na 80, jo, to je jasný. Jako se to neumí šlápnout, tak 80. No, my jsme skončili, jo, jsme tady, Praha. Jsme tu. Tady je celé Plzeň, nechápu, jak to možný, když Plzeň jsem přijel, tam to přesně jsem přijel, aťka. Tady se dáme doprava. Směr Ústí nad Labem. A jdem. Tady něco vyteklo. Praskla voda. Tak. Tady je pro nákladáky 60, tak tam dáme 60 omezováč. Je tam za 6 a šolíchat. Nikam nespěcháme. Dneska to máme jako přes časek. Tak nemám důvod spěchat, že jo. Samozřejmě se nebudu taky flákat, to je jasný. Aby nikdo neříkal, to dělám schválně. No, ale budeme jezdit podle spisu, ne? To je on, jako kdyby to nemohl šlápnout předtím. Tady se dáme doprava. Směr Ústí pro nákladňáky. Vůbec nevím proč. Tady to vůbec neznám. Bože, jak mě chybí těch 8 kvaltů. Nesnáším 6 kvalt. Takový nepřirozený to je u toho auta. Co nevím, jestli ti sluníčko. No jsme tu, no. Kolik jsme říkali? 0,5, to je ještě super krásný čas. Tady se jezdí kolik, 10,50, co? Tak si dáme 51. Ahoj. Tady se děsná silnice, ty. Zákaz vjezdu 12 tun, 2000 metrů, no, to mi snad nevadí, ne? Zase, kanál, jeden, tady je druhý, tady je třetí, to je strašný, tady je čtvrtý, hrůza. No, tady tyhle. Nemá cenu komentovat.
víš co, já se dám do levního. Velký kanál, další, ty vole. To je strašná cesta tuto. Zlatá Plzeň, fakt. Proti Praze nic nemám teda, no ale je to takový moc, moc velký město na mě. Au. Další kanál. Ty vole. Au. Yes, ach jo. Zase doprava. A jsme tady. CNG, zemní plyn. Hezký. No, tady je pošťácký auto. Jsme tu. Boží. No, jsme tu. Ježiš, nepípej, já vím, že jsem připoutaný. Tak. Tady máme vozový park. Tady jsou Avie, Dailiny, Peugeotí, zase Avie, hele, Iveca, tady toho je. Taky Dailiny, hele. To je vozový park, to. Ale multicar dokonce, hele. Traktor je kde? Traktor je tady, hele. Tady máme traktůrek. Tady máme tahače, hele. Krásný, modrý, žlutý. To jsou stroje. Tak, já se jdu zeptat, co a jak. Zase. Tak. Zasnout. Vypnout. A jdem. Prčic. No, teď je úplný kulový. Já si vezmu asi brýle, no. To ještě upravíme. Už mám úplně blbě. Tak. To je lepší. A dáme teda nahoru, no. Už to nepotřebujeme. No. A teď, co jsme chytili správný směr. Směr Plzeň. Máme tam asi 80, takže pohodička. Jsem tu, Plzeň. Paráda. To asi moc nevidíte, ale tady je pěkný výhled. Jako. Je tady pěkný výhled. No, takže přijedu, vyložím, dotankuju, ukončím, odevzdám a domů. Docela jsem utahanej. Unavenej spíš, no, než utahanej. Utahanej nemám z čeho, že jo, když sedím rovnou tím volantem.
No. A když se stavím ještě v nějaký lékárně. Pro nějaký ten prášek, nějaký kapky, já nevím, co mi doporučí. Abych se dal co nejrychlejš do kupy, no. Říkám, prostě nesnáším, že jsem v práci nemocný, jako. Zpomal, když červená. Tady taky nikdy nechytnu zelenou pomalu. No nic? Tak já se s váma pro dnešek rozloučím. Tak se mějte všichni krásně. Užívejte si krásnou zimu. A já se zase někdy vozvu. Tak čau.